Tak ten český trh jako zažíval takovou podobnou tendenci ve finále jako v tom zahraničí, kdy vlastně ten, ten minulý rok nebo těch posledních devět měsíců bylo hodně dynamických a vlastně se ten růst jak cenový, tak i prodej, v té celkové prodejnosti teď už v podstatě překonal ty předpandemické jako úrovně. Takže trhu se daří dobře, já si myslím, že to je asi z, z více faktorů, ale určitě, určitě ta, ta dynamika tam byla velice silná padnul nějaký rekord letos? Letos jsme zaznamenali, řekl bych, opravdu historický rekord, i když každý rekord může být historický a tentokrát se jednalo o vlastně pokoření té hranice 100 milionů korun, kdy vlastně na té naší minulé aukci se vydražil obraz Bohumila Kubišty, který z 25 milionů vyvolávací ceny se nakonec vydražil až na 102 milionů korun na kladívku. Takže to byla opravdu jako rekord. Pozoruješ nějaké trendy, co se týká jednotlivých segmentů umění, o co je třeba teď větší zájem tady mezi českými investory? Tak my se, my se v galerii jako soustředíme hlavně ten na malbu, takže v tom, v tom médiu té malby je stále takovou tou hlavní disciplínou, tou tou nejhodnotnější kategorií ta, ta česká moderna, což je takový ten začátek 20. století. Nicméně, takže tam, tam se dosahují ty ty nejvyšší částky, ale řekl bych, že určitě je čím dál tím větší zájem o to poválečné umění třeba, kde je stále možné vlastně zakoupit v podstatě velice významná díla těch autorů za podstatně té nižší, nižší částky, než, než je tomu třeba u té klasické moderny. Byl bys, nebo mohl bys být konkrétní? <laughs> no, v, z toho poválečné to poválečné umění, to, to, bavíme se ta, hlavně o těch 60. a 70. letech, tam, tam, je celkem, celkem více autorů. Někteří z nich vlastně ještě se zřadí i do toho současného, protože ono přece jenom někteří z nich stále ještě jako žijí. Co bych třeba zmínil pan profesora Kolíbala, jeho, jeho obrazy se třeba jako opravdu teď, nebo ta jeho díla se začala prodávat za daleko vyšší ceny. Když se bavíme, teda, pokud bychom se nebavili pouze o, o těch obrazech, tak třeba u té plastiky bych zmínil jako příklad je sochař Olbram Zoubek, který teda e, vlastně před pár lety teda odešel, ale e, ty jeho, jeho plastiky teď také dosahují podstatně vyšších částek, než, je to, než tomu bylo třeba ještě před pěti, šesti lety. Co ten segment husákové děti? <laughs> segment husákové děti? No. Tak to, to se bavíme už hodně o, o, spíš jako to, víc to, o tom současném umění. Uh, to současné umění všeobecně zažívá jako daleko větší zájem ze strany teda jak uh, sběratelů, tak i investorů. Uh, my to pozorujeme tak jako víc v těch posledních šest let, kdy vlastně jsme se začali tomu současnému umění i víc věnovat. Děláme ty, ty letní salony, ty skupinové výstavy uh, převážně českých autorů a tam uh, Taky. Je, tak jako je, je pravda, že že pořád ta cenová hladina je někde úplně jinde, než uh, u toho, ať už klasické moderny, nebo nějakého toho staršího umění. To je velký rozdíl, třeba bych řekl, i jako v porovnání s tím uh, světem, kde uh, často na těch aukcích vlastně uh, největších jako obratů dosahují, dosahuje právě to současné umění, tak v Čechách to samozřejmě ještě, nebo zkrátka to takhle není, ale ta dynamika je tam určitě silná. My jsme vlastně z těch, z těch uh, umělců, s kterými spolupracujeme, Zmínil bych, já nevím, třeba Honza Kaláb, Ondřej Basiuk, Martin Kreitz, Pasta Oner, jejich, opravdu jako několik, kteří vlastně taky posledních těch šest let minimálně ten zájem je daleko větší. Když mluvíš o dynamice, my tady na investičním webu ukazujeme rádi grafy. Jak vypadají grafy, které mapují ten trh s uměním zahraničí a v Česku? A které sledovat? Je pravda, že, že, že mě to taky baví, se na to dívat i tou optikou víc, jako, řekněme, objektivní nebo prostě skrz nějaké indexy. Já osobně uh, určitě bych doporučil pro ten světový trend pozorovat třeba ten ArtPrice. ArtPrice Index, oni vlastně ta ArtPrice každý rok vydává kůru jako ročenku, která je volně dostupná na internetu, kde vlastně uh, tam mi přijde velice jako vhodná, jako takový. Uh, Summery prostě z, toho, z toho celého roku, co se událo a i ten jejich index je celkem, celkem objektivní, dává člověku takovou všeobecnou představu o tom, co ten trh uh, udělal, jak se chová. Samozřejmě ono, když pak člověk do, do, detailů, tak uh, um, se najdou výjimky, ale takový ten všeobecný trend uh, se dá z toho docela dobře vyčíst. Takže ten art price bych doporučil jako pro to světové umění. A, a roste? Nebo jak vypadá ta křivka? Ta křivka, ta uh, křivka je, tam, je tam celkem znatelný ten, ten propad na začátku covidu, kdy teda vlastně jsme zažili asi všichni tak nějak plus minus takový ekonomický šok. Včetně akcí. Včetně tam akcí. Tam, byl akcí. Tam, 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 si myslím, že byl možná ještě větší. On ten, on ten trh vlastně v jednu chvíli, zejména z, z kraje té pandemie, se v podstatě téměř zastavil, protože zkrátka ty auční domy a, a sběratele nechtěli ani kupovat, ani moc prodávat. No. Byla to taková jako chvíle nejistoty. A potom po nějakých těch třech, čtyřech měsících od začátku té pandemie se ten trh rozjel vlastně úplně na druhou stranu, než většina z nás jako čekala, protože jsme se spíš připravovali na nějaký dlouhodobější propad a ono vlastně velice rychle Minimálně třeba v té Americe, nebo západní Evropě, se ten, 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 ten trh oživil a bylo tam opravdu vidět takové to Včko. A čím si to vysvětluješ? Uh, no, je pravda, že uh, to už jsem se opravdu. Těch názorů jsem slyšel několik, ale vlastně z těch prvních, uh, který, který jsem slyšel, tak by, byl byla zejména strach z té inflace. No, kterou, která vlastně v uh, té inflace se. V asi převážně ta americký, v té Americe nebo ve Spojených státech obávali už už hodně na začátku, a vlastně řada z těch sběratelů a investorů se snažila nějak jako předejít ztrátě hodnoty těch peněz, takže vlastně začali, začali nakupovat. Začali nakupovat no. Opravdu to tak jako, eh, podle mě to byl velký, velký, velký důvod, eh, nebo jeden z těch zásadních, proč vlastně se ten trh znovu rozeběhl a vlastně když se pak začalo dosahovat znovu. Výjimečných výsledků. Ono tam nejde jenom o, to, o, o tu cel, celkovou třeba částku, no celkový obrat té aukce nebo dosažený, dosažený částky jednoho díla, ale celkově prostě ty aukce měly velice vysokou prodejnost, velice vysoký průměrný nárůst cenový a ve finále to vlastně pak přilákalo i ty, i ty sběratele, kteří chtěli naopak prodávat, kteří se opět přestali bát nabízet třeba i ta dražší díla. A ten trh se vlastně znovu tou dynamiku jako roztočil. A tohle to tohleto, ta Amerika, nebo v těch Spojených státech se tohle to začalo dít už během toho léta v roce 20. A já si myslím, že ono se tak jako postupně, vlastně ten strach z té inflace se tak jako přelíval z té Ameriky tak jakoby k nám do Evropy, že eh, pak bylo celkem několik aukcí velice úspěšných v Anglii nebo prostě v západní Evropě a vlastně to, co teď eh, aktuálně v, v Čechách řešíme, což je zase ta, ta inflace, tak podle mě to je to taková ta vlna, která vlastně doplula teda až jako do těch našich vod. No. A je to teda znát v poptávce o, o zájmu, o umění zpátky? Teda. Je, ano, je, a když to teda, ano, je, je pravda, že, že, že zkrátka to umění v těch turbulentních dobách, a zejména v dobách tě, jako nějaké té finanční nejistoty, vlastně z toho často těží. Ano, v, v České republice bych řekl, že jeden z takových jako paradoxně přínosných momentů byla právě třeba finanční krize v roce 2008 kdy vlastně uh, řada, řada uh, i českých investorů se rozhodla prostě v těch následujících dvou, třech letech alokovat nějakou určitou částku svého mění do, do, do toho umění a vlastně to odstartovalo další růst, který vlastně trval pak jak, jako v podstatě nepřetržitě od toho roku 2008 v, v, Čechách. Teď se blíží podzim a podzim je na trhu s uměním vždycky taky akt, aktivnější. Uh, co se bude dít tady na české scéně? Na co bys upozornil, kam bys investory anebo milovníky umění pozval? Tak podzim je vždycky auční sezona, takže těch, těch výstav bude několik. Určitě stojí za to ty, ty aukce pozorovat. Ty výsledky z těch aukcí často odráží vlastně nějakou tu, tu náladu na těch trzích, ale mimo to eh, jednak eh, brzo vlastně začne Prague Art Week, ten začne 9. září. My jsme vlastně načasovali i naší předauční výstavu tak, aby začínala také 9. září. Budeme dělat předauční výstavu tak naší online aukci, kde vlastně ta díla jsou, tam vybíráme zkrátka obrazy nebo umělecká díla v takové té ta nižší cenové hladině. Takže ta výstava vlastně poběží během od, od začátku toho Art pak ta bude ještě trvat o něco déle po skončení a takže určitě bych pozval <laughs> a ten Prák Art všeobecně, tam, tam těch galerií se účastní několik a vlastně každá ta galerie má vždycky nějaký program. My, my během toho Prák Art vlastně na té výstavě budeme dělat komentované prohlídky každý den pro veřejnost. A to bych možná jak jako zmínil jako všeobecně, že ono, ty předauční výstavy nejsou, skutečně nejsou jenom pro lidi, kteří si chtějí jako koupit obraz nebo koupit umělecké dílo, ale Často to jsou výstavy, které jsou vlastně celkem velmi pestré, protože zkrátka to umění je tam vybráno ze všech možných období, ze všech možných stylů. A často ty výstavy jsou kurátorované, to znamená, že vlastně ta, ta díla vystavená mají určitou kvalitu. Takže když se člověk jenom zajímá o to umění a chce vidět nějakou výstavu, která je třeba jako pestřejší, tak ty předauční výstavy jsou jako celkem dobrý. Ty. Takže to bude hodně intenzivní víkend pro někoho, kdo prostě má rád umění. A chce se orientovat a dostane přehled, co se děje. Přesně tak, určitě, určitě je, to, je to spíš, řekl bych, je to spíš i přínosnější pro, pro tuhle kategorii lidí, než vyloženě tam pro ty investory nebo sběratele, protože ty by přišli stejně. a… Víš, co, to je takový první krok. Je to takový první krok, no. pak si z... pak jsi investor? To je to přesně <laughs> tak, a, a to je nejlepší způsob. No. Já, já tady, když jsem uh, byl ještě na stáži uh, v zahraniční aukční síni, tak. Uh, tam ten můj šéf mi říkal, že vlastně vždycky, když přijde do nějaké té země nebo nějakého města navštíví, tak, tak chodit na výstavy v muzeích, galeriích veřejných je fajn, ale když se chce člověk opravdu jako potkat s tím, s tím, uměním z toho regionu, tak na to jsou skoro ještě lepší i ty předauční výstavy, no, protože to je vlastně to, co ten trh jako vyhledává, takže to znamená, že to je to umění, které vlastně se opravdu jako v tom regionu uh, nějak jako líbí a, a, a ty předahuční výstavy jsou zkrátka pestřejší no, ze své podstaty.